Ahoj, já jsem Eda a i já jsem měl možnost vyzkoušet pro mě nepoznané. Teda počkejte, vlastně to tak úplně pravda není. I já kdysi vlastnil Véčko. Ano, to bylo ještě v době prehistorických telefonů, které uměly volat a SMS-kovat. Občas hrát nějaké MP3, kterých však do paměti vlezlo jen pár. I já tehdy vlastnil telefon, který se po dokončení hovoru zlomil na půlky a vlezl do menší kapse od džínů. O tom ale dneska mluvit nechci. Já si teď měl možnost vyzkoušet letošní novinku a asi nejlepší skládací telefon na trhu. Ano, správně tušíte, Samsung Galaxy Z Flip 4. A tak se na něj pojďme podívat. Nové Véčko od Samsungu se snaží být především sázkou na jistotu. Model Galaxy Z Flip 4 však hraje až tak defenzivní hru, že oproti loňsku je poměrně těžké najít nějaké znatelné rozdíly. Samsung loni zazářil velice povedeným Véčkem Galaxy Z Flip 3, které bylo navíc na poměry ohebných smartfonů cenově poměrně příznivé. S příchodem nástupce však mohou být majitelé loňského modelu naprosto klidní. Je to totiž v podstatě totožný model, který byl vylepšen především po stránce hardwaru. Kdo by nad tím mohl uvažovat a co přesně letos dostane, to si vysvětlíme v dnešní recenzi. Telefon je tedy stejně jako předchůdce možné přeložit v půl, takže se vejde i do malých kapes. Právě to je velká výhoda modelu s tímto designem těla. Vrací do módy vysoce kompaktní zařízení bez toho, aniž by přišla o velký displej. Navíc je stále poměrně zábavné telefon. Zaklapnout, třeba když ukončujete hovor. Na vnější straně těla najdete dvojici lehce vystupujících fotoaparátů a také malý vnější displej. Záda telefonu jsou matná a nezůstávají na nich otisky prstů. Lesklá je ovšem část s displejem, kterou tak bude třeba sem tam přeleštit. Na boku se pak nachází čtečka otisku prstů ve spod USB-C konektor. Obě poloviny zad kryje sklo, tentokrát však ještě o něco lepší Gorilla Glass Victus Plus. Z boku jej pak obepíná kov. Zachována byla také certifikace odolnosti proti vniknutí vody, a to IPX8. Telefon, který můžete ponořit do hloubky až 1,5 metru po dobu 30 minut. Proti prachu ovšem odolný není, což je dáno konstrukcí ohebného pantu. A co ohebný displej? Je tu ohebný panel s úhlopříčkou 6,7 palce a Full HD plus rozlišení. Stále jde o Dynamic AMOLED s průstřelem pro čelní fotoaparát. Trochu lepší je 120 Hz adaptivní obnovovací frekvence, která se automaticky umí přepínat až klidně na 1 Hz v závislosti na tom, co je zobrazeno. Maximální jas je až 1200 nitů, to je 1200 svíček rozsvícených. Na displeji tedy vidíte vše, co máte, a to ve všech světelných podmínkách, které se mohl vyzkoušet. V otevřeném stavu je Z Flip 4 na první pohled každopádně skoro nerozeznatelný od běžného smartphonu, tedy až na nezvyklejší poměr stran, to je 22 k 9. Pak je tu také horizontální rýha v displeji, která je stále velice patrná, obzvláště pokud je displej zhasnutý. A i na omak ji hned poznáte. Vnější displej má úhlopříčku 1,9 palce a rozlišení 512x260 pixelů. Stejně jako loni, zvládne třeba zobrazit upozornění, kalendář, počasí a můžete na něm ovládat přehrávač hudby. Nechybí také možnost jej využít jako náhled při focení selfie hlavním fotoaparátem. Tentokrát je tedy Flip vybavený Snapdragonem 8 generace 1, který zajistí skvělý výkon a plynulost systému. Kapacita operační paměti se však nemění, stále k dispozici 8 giga. Kombinace tohoto hardwaru každopádně zaručí, že žádná náročná aplikace či hra nebude představovat pro model Z Flip 4 sebe menší problém. Paměťové varianty jsou letos rovnou 3. A na výběr je tak vedle základní 8 na 128 GB, kombinace také 8 256 a 8 512 GB. Paměťové karty se ani v jednom případě nedočkáte, ovšem zejména u verze s 1,5 TB úložištěm vám to opravdu vadit nemusí. 256 GB je na dnešní dobu také slušná hodnota a u 128 GB u toho modelu bych se však už možná trošku obával, že místo dřív nebo později dojde. Konektivitu obstarávají sítě 5G, dále také Wi-Fi, Bluetooth 5.1 či NFC pro mobilní platby. Fyzický konektor jsme již zmínili, je to USB-C. A ještě dodám, že do telefonu se vejde pouze jedna SIM karta a druhá je pak zabudována ve formě eSIM. Jak už jsem zmínil, čtečka otisku prstů je s ohledem na konstrukci telefonu v bočním tlačítku. V telefonu najdeme uživatelské prostředí One UI 4.1 nad rámec základu v podobě Androidu 12. Opět se setkáváme s několika speciálními funkcemi na míru tomuto modelu, jako jsou například kontinuita aplikací z vnějšího displeje na vnitřní, či možnost mít telefon v aplikaci fotoaparátu ohnutý do 90 stupňového úhlu na místo stativu.
Uživatelské prostředí se pak automaticky přizpůsobí. Co třeba výdrž baterie? Je tu nově větší akumulátor s kapacitou 3700 mAh, který se navíc tentokrát umí nabíjet s výkonem až 25 W. Do plného stavu se dostanete zhruba za hodinu na nabíječce. A taky vydržíte minimálně celý den. Dejte si také pozor na to, že v balení je pouze USB-C kabel. Adaptér musíte mít vlastní nebo jej koupit zvlášť. Telefon vydrží, jak jsem říkal, standardní den. To je o dost lepší než loňský model. Fotoaparáty jsou zde jako kombinace hlavního a širokouhlého snímače. Oba mají rozlišení 12 megapixelů, první jmenovaný je opticky stabilizovaný a nabídne světlost 1,8 a druhý má pak úhel záběru 123 stupňů. Selfie fotoaparát v průstřelu displeje je 10 megapixelový. Samsung Galaxy Z Flip 4 každopádně fotí na poměry prémiové kategorie dobře. Stejně jako spousta jeho sourozenců. Nabídne živé barvy, dobrou ostrost i schopnost si poradit se zhoršenými světelnými podmínkami. Z Flip 4 by měl zaujmout především ty, kteří se loňský model rozhodli přeskočit, ignorovat. Zcela upřímně, totiž přechod z loňské trojky na letošní čtyřku nedává vůbec žádný smysl. Jsou to dva velice podobné modely. Jinak ovšem Samsung stále primárně těží z faktu, že konkurence po stránce smartphoneových Vček nemá co nabídnout. Na českém trhu je to aktuálně jediný model tohoto typu. Motorola Razr totiž už zastarala a nový model se zatím do Česka nechystá. Huawei P50 Pocket má pak ještě za cenu 25 000 nevýhodu, jednak v absenci služeb Google, tak v loňském čipu Snapdragon 888 bez podpory 5G sítí. Žádné další Včko na českém trhu bohužel není. Takže směle do něj. A mně bude v kapse chybět stylovka jako před 15 lety. To jsem však každé pondělí ještě začínal se slovy Dobrý den, paní učitelko. Ale časy se hold mění. Tak ahoj příště.